Dobrý den, dneska se budeme věnovat fyzikálnímu jevu teplotní roztažnost. Protože vy jste si zpracovali Hookův zákon, což byla kapitola, která se věnovala deformacím, tedy vlivu sil, deformačních sil na tvar tělesa, tak dneska zmíníme další možnost, jak může těleso změnit svůj tvar nebo rozměr, a to je teplotní roztažnost. Začneme roztažností délkovou. Délkovou roztažnost použijeme za předpokladu, že jeden rozměr, tedy ta délka, převyšuje rozměry ostatní. Takže za A délková roztažnost. Máme nějakou počáteční teplotu a při té počáteční teplotě T1 bude mít drát původní délku L0. Zvýšíme teplotu a ten drát se o něco protáhne. To něco označíme delta L. Kdyby se teplota snížila, tak ten drát by se o to delta L zkrátil. Tomu delta L, stejně jako u deformace, říkáme absolutní prodloužení. A teď se budeme bavit o tom, na čem a jak to absolutní prodloužení může záviset nebo bude záviset. Když se podíváte na ty parametry, tak zcela určitě bude záviset na tom, jak je ten drát dlouhý, tedy na původní délce L0. A to přímo úměrně. Čím delší drát byl na počátku, tak při změně teploty se protáhne víc. Další parametr, který ovlivní to absolutní prodloužení, je samozřejmě ten teplotní interval. Také přímo úměrně, takže delta T. No a to jsou v podstatě jediné parametry, kromě materiálu, na kterých to absolutní prodloužení závisí. Takže ještě jednou, absolutní prodloužení je přímo úměrné původní délce a teplotnímu intervalu. Teď zbývá ta materiálová konstanta. Závislost na materiálu vždycky vyjadřuje materiálová konstanta a tady tou materiálovou konstantou je teplotní součinitel délkové roztažnosti. Teplotní součinitel délkové roztažnosti se značí alfa. A když už tedy víme, na čem a jak to delta L závisí, tak můžeme přijít na rovnici alfa L0 delta T. Takže to je závislost i s tou materiálovou konstantou. Teď bychom si měli říct, co ta materiálová konstanta vyjadřuje a v jakých jednotkách bude vycházet. Když bychom si z tohoto vzorečku tu alfu vyjádřili, a pak odvodili jednotku, tak vidíte, že to bude delta L lomeno L0 delta T. Když si dosadíme, tak v čitateli delta L absolutní prodloužení jsou metry, původní délka L0 zase metry a teplotní interval kelviny. Délkové metry se nám pokrátí a jediné, co tam zůstane, je 1 lomeno kelvin, takže jednotkou budou kelviny na méně prvou. Takže jsme si odvodili jednotku pro teplotní součinitel, ještě jednou, kelvin je na méně prvou. A teď já vám řeknu definici a pak se budeme bavit o tom, jakých hodnot ta materiálová konstanta může dosahovat. Takže teplotní součinitel délkové roztažnosti vyjadřuje, okolik se prodlouží drát z daného materiálu,
původní délky 1 metr, zvýšíme-li jeho teplotu o 1 Kelvin, nebo o 1 stupeň. Takže z téhleté definice je zřejmé, že samozřejmě to prodloužení je velmi, velmi malé. Takže přibližná řádová hodnota této materiálové konstanty je někde kolem 10 na méně pátou Kelvin na méně prvou. Takže máme materiálovou konstantu. Kromě absolutního prodloužení víte, že existuje ještě relativní prodloužení, stejně jako u deformací. Relativní prodloužení se značí epsilon. A vzpomeňte, kdykoliv je něco relativní, tak je to k něčemu vztažené. Takže relativní prodloužení bude absolutní prodloužení, které vztahneme k původní délce. To znamená matematicky delta L lomeno L0. Takže ještě jednou, je to absolutní prodloužení vztažené k původní délce. Pokud to necháte takhle, dostanete desetinné číslo, malé desetinné číslo. Pokud to vynásobíte s tém, dostanete procenta. Takže to je další veličina a to je relativní prodloužení. Když se vrátíme tadyhle k tomu obrázku, tak někdy je potřeba vědět celkovou délku toho drátu. To znamená L při té druhé teplotě, takže L s indexem T. Když se na to podíváte, tak z toho obrázku je zřejmé, že je to součet té původní délky a toho prodloužení. Takže L s indexem T je L0 plus delta L. Když si za delta L dosadíme, alfa L0 delta T, tak L0 můžeme vytknout. A dostanete vztah, který nevidíte úplně prvně, protože v podstatě úplně stejným způsobem závisí a závisel v prvním ročníku odpor na teplotě. Tadyhle k tomu vztahu nezbývá, než dodat, že délka roste s lineárně rostoucí teplotou. Takže zvýšíme-li teplotu, délka se zvýší. Snížíme-li teplotu, délka se zkrátí nebo zmenší. Za chviličku si ukážem příklad. Pokud vám můžu radit, tenhle ten vzoreček v podstatě používejte velmi, velmi málo. Vždycky je rozumnější začít s tím přírůstkem, s tou delta L, a pak si uvědomit, jestli teplota vzrostla, tudíž i ta délka vzroste, nebo jestli teplota klesla a klesne i ta délka, nebo ta délka toho drátu. Takže půjdeme na ten příklad slíbený. Já už jsem si tady připravila, abych nevyhledala parametry. Takže máme hliníkový drát, který při teplotě 20 stupňů Celsia má délku 50 metrů. Teplotní součinitel délkové roztažnosti hliníku je 2,4 x 10 na méně pátou Kelvin na méně prvou. A naším společným úkolem je nejprve spočítat délku při 60 stupních a za druhé určit teplotu, při které bude délka toho drátu 49,98 metru. Takže začneme tou variantou A. Znovu máme spočítat délku při 60 stupních. Doporučuji spíš
a vidíte to i tady, spíš používat index ne 0 a T, ale konkrétní teplota. Takže 20 stupňů, 60 stupňů, znamená teplotní interval 40 stupňů Celsia. Vy víte, že teplotní interval je ve všech stupnicích stejný, takže i 40 Kelvinů. No a my spočítáme, jak nebo o kolik se změní délka toho drátu, tedy delta L. Připomenem vzoreček, alfa L0 delta T. Dosadíme. Takže materiálová konstanta 2,4 krát 10 na méně pátou. Původní délka 50 metrů. A teplotní interval 40. Teď už zbývá jenom dopočítat. Takže spočítáte v metrech, o kolik se ten drát protáhl, protože teplota vzrostla. A otázka byla na celkovou délku. Takže délka při 60 stupních bude ta původní, to znamená délka při 20, plus delta L. Takže k původním 50 metrům přičteme to, co vám tady vyjde. A dostanete v metrech tu délku při 60 stupních. To dopočítáte sami. Takže takhle máme tu první část. Příkladu. Druhá část za B. Naším úkolem je spočítat, při jaké teplotě bude ten drát 49,98 metru. Když se podíváte na tu původní délku a na tu délku při té neznámé teplotě, tak z toho jste schopni zjistit delta L. Když to odečtete, tak vidíte, že je to 0,02 metru. Nebo mohli bychom říct 2 cm, ale potřebujeme počítat v základních jednotkách. Takže rozdíl teplot. Teď jsme schopni za využití toho samého vzorečku tentokrát vyjádřit delta T. Jinými slovy, jaké změně teploty odpovídá změna délky o ty 2 cm. Takže ze vzorečku delta L se rovná alfa L0 delta T, vyjádříme to delta T. Delta L lomeno alfa L0. Takže zase dosadíme. Delta L bylo těch 0,02 metru. Alfa je 2,4. Krát 10 na méně pátou a původní délka 50 metrů. Tak, zase jste schopni spočítat na kalkulačce teplotní interval. Ten si spočítáte sami. A teď mě zajímá ta neznámá teplota. To znamená ta teplota, při které bude ten drát o ty 2 cm kratší. Původní teplota byla 20, protože drát se zkrátil, tak ta teplota se musela o to delta T snížit. Proto je tady znaménko mínus. No a poté, co vypočtete, tak vám ve stupních Celsia vyjde ta výsledná teplota. Takže teď už určitě zvládnete sami dopočítat oba dva příklady. Takže to máme pro dnešek délkovou roztažnost a příště se budeme věnovat té druhé roztažnosti, a to roztažnosti objemové. Takže děkuju a naschledanou.